buď to neví, anebo právě ví a ví, že nemůžou. Hmm. Že nemůžou kontestit. Neky nemá fakt jinou možnost, než doufat, že najde vizi, najde potom ten flash angle, že se dostane k tomu pokusu o steal, ale tady Threat s jeho ultimátkou, kterou použije na to, aby Neky ho dodil. Nebo ten damage, ten tam taky je na to, aby on zničil tohle Trundle, teďka musí defenzivně, a tohle nevadí, protože Brut sebe získají tohle Barona. No? Počkej, tam není Smite, tam není Smite! No, cože? Rulers berou Barona, protože zbloudila rána od Bulvátora Sabila neznámýho a najednou se pokouší fightit. Maus je v problémech, ale nakonec Bulvátora zabije předtím, než se tam dostane Bagros. Bagros padne taky, Kotva musí utíkat, aby měl Barona, že toho Barona bude mít vaši. Já si vlastně nejsem jistý, jestli se náhodou nenarodil až potom. Takže prosím, netka produkci, ukažte nám vaše chvíle, jestli má toho Barona, jinak... To jako k ničemu nemá, to k ničemu nebylo, ale...